Tak určitě, zdravím vás, Pizik 3 u dalšího dílu z Minecraftu. A je to pátý díl, myslím teda, přibližně. A zase na začátek bych ukázal nějaké věci, co jsou tu jinak. Tak je tu nově předělané druhé patro, máme tu shadow vlnu. Tady máme jakýsi lapisový blok. Tady máme nové enchanting zabudovaný do země. A jinak sklad je úplně obyč, tak jak jsme ho viděli předtím. A tady máme jenom pressure platy a teď to největší. A to je můj projekt, který je na sledové stránce zvnější hotoven. Tam ta rada. Wow. Skeletona jsem fakt nechtěl. Ale tohle je ono, na tomhle jsem makal celou tu dobu a doufám, že se mi to dostatečně povedlo. Je to, pokud jste to dost neuhodli, tak je to znázornění toronské banky a některým z vás dojde proč, protože samozřejmě řekl bych, že většina z vás asi zná ten seriál Detektiva Murdocha, který jsem vydával, že ano. A proto jsem ho chtěl připomenout, když nemůžu vydávat další série, já zatím, no. A poslal jsem ještě e-mail a tak. A řešili jsme to, ale teď mě poslední dobu neodepisujou, takže se to zastavilo na mrtvém vodě, ale já doufám, že co nejdřív odepíšou. A tady, toto má být znázornění toronské banky podle obrázku, co jsem si našel na Google. Takže jsem tímto chtěl tak trochu připomenout Murdocha. No. Tak. A pro ty, co si to nepřečetli v komentářích, tak pokud jste viděli už čtvrtou a pátou sérii, tak můžete šestou sledovat každou sobotu v 10 hodin dopoledne. Na ČT1 běží šestá série, odkaz mám u posledního dílu z třetí série na záznam prvního dílu z šesté a další bude druhou. Toto je interiér, který je nedodělaný, ale takhle to bude vypadat při vstupu. Vítejte v osudové bance, nejbezpečnější banka v MC, osudová banka. Proč asi se to jmenuje osudová banka? Že by protože Destiny, název na svého serveru je anglicky osud. Teda si myslím, tak je to osudová banka, Destiny's Bank. Pokud jdete vpravo, tak tu nenajdete nic, pouze nedokončený terminál, neboli přepážku. A pokud jdete vlevo, tak tu najdete první dokončený terminál, terminál 1. Majitelem Epizik 3 je bez povolení majitele, vstup zakázán. Tohle je můj terminál a tady mám takovou vláčkovou stanici. Tlačítko a rozjedu se. Pustím. Vidíte kolem jeskyně samé. Tak, a dojeli jsme. Tak. A je to tu tak trošku podezřelé, nezdá se vám? Máme tu tlačítko na odjezd, ale další tlačítko tady a tlačítko tady. Proč? Proč jen tady máme ty tlačítka? Tady ta chodba by měla být, já bych to nechal v této podobě, protože je to zajímavé, jak to jede zemí prostě a teď to najednou jede do pěkného skladu, který tady bude. Protože když smažíme tohle. Bum bum bum. Hej! Hej! Co je nefér? Mob, co? Ty varu. Je to ústý, ano, jsou to trojité pistonové dveře, které tak trochu jsem udělal podle gamera a pomohl mi s tím jeden kamarád. Fungujou hodně složitě a já toto nechci bourat, abych bourat náhodou nějaký teď potřebný. Tak vidíte, tak toto funguje. Tak dostane to tyto bloky základní, z vrchu to vytáhne ten jeden, vysune se a přitáhne ten poslední. Tady za to zdí bude
sklad. Nejspíše. A ten právě, že bych chtěl udělat dneska. Tak, odkopat. Tak, tohle vyřeším až jiný. A tak, začne třeba tady. Ne, tady ne. Až o jedno dál, tak. Takhle začne. Ano. A chtěl bych to udělat na dřevěný způsob, samozřejmě, protože sklad je přece jenom dřevo. Bedny a tak. A obsah beden není samozřejmě vidět. Takže bych to udělal dřevěným stylem a už jsem si tak nějak před toto, jak by to mohlo vypadat. Ale ještě si tím nejsem 100% jistý. Pokud je o zvuk, tak se si zapojil starý mikrofon a mělo by to snět líp. Než u těch hostů to sluchátkového, protože to fakt nestálo moc, samoc to nestálo ten mikrofon, ale sluchátka jsou dobré. Pokud jde o lagy ve hře, úplně jsou definitivně pryč, protože natáčím Bandicamem, novým tým programem, který taky umí natáčet videa, ale to jistě znáte, ten program. A vyměnil jsem ho za Fraps, protože Fraps zatěžuje počítač úplně extrémně a laguje mi hru a natáčení. Teďka zjedu na 60 fps, úplně krásně plynule. Někdy 50, někdy 60. No. Ale nestane se prostě, že by se to laglo, pokud se nelagne samotný internet a server. Pokud je o zpracování videí, tak to já můžu kopat přitom, že? Pokud je o zpracování videí, tak taky jsem vyměnil Movie Maker za nový program Adobe Premiere Pro, který slouží k renderování, upravování efektama. Je to, řekněme, že jsem se snažil na radu mého kamaráda začít s renderováním v Sony Vegas. Sál jsem si 12 a sice to byla jenom demo verze, ale i přesto, než bych si nějak pořídil tou plnou, tak jsem si chtěl vyzkoušet, jestli to půjde. A udělal jsem dobře, protože ta 12 měla problém, to Sony Vegas. Když se dal renderovat, tak to tam házalo chybu, kterou šlo jenom přes jakýsi buff render a tam to dělalo problém s rozlišením a furt to házalo do těchto zvláštních rozlišení a proto jsem se na to vykašlal, vrátil se k Movie Maker a jak jsem našel ten Bandicam, tak jsem se rozhodl najít i nový program, když už jsem byl v tom, že ano. A našel jsem ten Adobe Premiere Pro. A je to opravdu skvělý program na renderování. Protože dokáže, jak bych to řekl, no, vyrendrovat už. Je prostě snadnější přístup, jak kdyby, nebo ne přístup, řekněme, ovladatelnost. Nebo vyznat se v tom není tak složité, jak Sony Vegas. Neháže to hlavně tu chybu, kterou má Sony Vegas. Má to lepší prostě to rozhraní a tak. A navíc tam nemám problém udělat plnou grafiku a Full HD prostě. Natočit přes Bandicam Full HD. To není problém, i přes Fraps se to dalo, ale renderování bohužel nepodporovalo jaksi Full HD, takže ono to psalo Full HD, ale bohužel to pouze psalo, že je to Full HD. Grafika byla taková poloviční HD, no. Taková half HD. Ale teď už to, doufáme, grafika, rozlišení, prostě to bude už v pořádku. Tak, a já se podívám, jak máme dlouhou chodbu. Já bych řekl, že to by stačilo. Já bych řekl, že OS, large, auto, small, normal, large. To je úplně to samé. Tak, přesunu si mikra. Tak. Takže dnes si necháme normál RA, large. Vy to vidíte líp, ale já si musím kvůli tomu nastavovat jiné rozlišení, ale to vůbec neřešte. Pokud byste chtěli udělat nějaký tutoriál, tak možná bych mohl, ale
Teď k Minecraftu. Tak. Tohle to. No, to vlastně ani nemusím zazdívat. Dám si tady jenom takovou základní čestu na ten bordel, co jsem si vzal s sebou. Aniž bych o to věděl. Tak. Tak nechá si pouze to dřevo. Tak. Výborně, máme tohleto. A já si dojedu nahoru. Jelikož nechci furt plýtvat nějaký dřevem na blbé crafting tably, kterých máme stovky. Tak si vyjedu sem nahoru. Hodí mě to bohužel do této místnosti. A tady si odbudám tady ten, co mám bez zdi schovaný. Tak. A jedem. Tak. Tady to dělám teda, jak jsem to vymýšlel. Bohužel, kreci já budu muset zbourat ještě strop. No, však, počkejte chvilku, ne? OK. Tak, odbudal jsem si dvě patra. A to protože potřebuju čtyřpatrový strop a strop chci mít taky ze dřeva. Takže to bude na prostředních prostředních třech. Nebo si na krajních to nebude. Protože tam bude pouze half block, aby se ty dveře daly otevřít. Nebo něco takového. A no. Když tak ten sklad se může kdykoliv prodloužit. Tak, tady bychom to udělali. A já bych ještě teda to vyzdil. Tak tady budou položené, jo, tady bude toto a toto. A tady dole budou další. Takže jo. Ječi, já bych chtěl udělat jiným dřevem všechno, něco. Každé jiným dřevem, ale tak vydrž. Tak, jsme zpět. A uděláme si diamantový krumpáč. A to z toho důvodu, že si ho jdem enchantnout, protože máme 30. level. A nejsme dole, protože... Oh, dobrý to je, to budu používat hned jak skončí tento. Paráda, Fortune 2 ještě takové dobrý. Tak, jak neskončí, to má Fortune 3 akorát navíc, tak. Všecko odložit, tak. Vezmu si pouze tady dřevěný krumpáč. Tuhle tu lopatu. A ještě si zahodím aj brnění. A to protože jsem něco našel. Zjistil jsem, u tohoto strobu jsem našel tlačítko a tady je díra a já se bál, že mě to zabije, takže to zkusím bez věcí a bez levelů. Wow. Co pak to je? Tak. Typuju to na nějaký důl. Důl bez cesty zpátky. No, to je dost blbý. Nemám ani jeden blok na to, abych se dostal nahoru.
Tak zbývá už jenom jediný způsob. No, jdeme uhořet. Tak. A jsme doma. Výborně. A jdeme zpátky pro naše věci. Tak. No, tak čekal jsem, že to bude něco pořádného, ale jak vidím, Steve není moc kreativní. Tak, to nechám tady. U nástrojů. A tady zlatou helmu schovám sem. A ještě boty. Tak, tady dřevo si vezmu zpátky a počkej, já to jdu teda nasekat ještě. Tak, jsme tu. Děkuju. A jdeme si udělat podlahu. A ta bude tady z naší aká... Ty vole. Pardon. Bylo trošku moc, ne? Akáciového dřeva. To tady by nemusí, ne? No, doufám, že to pojede pěkně plynule. Sakra. Tlačítka byly nepoškozeny. A tak. Co tady? Jo, takže toto bude na spodu. Jo, takže to, protože pod bedny jde vidět. Taková škvírka tady. Tak proto budu muset tady dát šedé akácí. Tak. Zdržíme. Uděláme zbytek. Tak ještě. Si je tak. A je to, zbylo nám ještě 58. A podlahu máme. Dobrý. Tak, teďka ty boky. A ty jsem naplánoval tak. Crafting table položím sem. Udělám si ještě trochu dřeva. A udělám z něho schody. Ty jo. Už tak jich mám dost. Tak. Ty budou takhle, tak. Samozřejmě tyhle ty ne. A potom takhle. Tak. Takhle jsem to chtěl. Výborně. A. Teď, když tady bude takhle truhla, tak půjde vidět za ní.
Takže to ještě udělám břízou. Já, takže se tady vykopám tohleto. Tak, jo. Tohle bude spíš jako stavící, nevím, co bych tomu měl říkat, že ano. Upozornění k další, co jsem měl k mojemu kanálu, už bych nevím, co bych říkal. Leda, takže ta teda dosi pro ty, kdo si všimli, nová série ze Siriusy sama dvojky. První video bylo spíš takové očukávací, protože jsem tam ještě neměl úplně dořešený zvuk. Ale tentokrát už by to mělo být lepší, a i s tím mikrofonem novým. Ne novým, no, je to starý mikrofon, ale teďka ho zase používám. Takže, a ještě zase brzo vyjde Battlefield, protože chci otestovat i, jestli je to jede i v Battlefieldu, tak jak má ta grafika, zvuk a všecko. Iron. Iron není nikdy dost. A tak. Takže tohle by bylo. Když dáme truhlu sem, tak lze otevřít. To je dobře. A teď to samé na druhé straně. A to vy vidět taky nepotřebuje. Tak. Obě strany jsou dokončené. A teď bych ještě vyřešil tady tuto věcičku. Já bych to prostě zaplnil. Já všechno to mám tady u sebe. Prostě vyplním tady tím. Tradičně. Takhle. A tady ten strop. Tam musí dát half bloky. Ale to sakra znamená, jo. Že to si musím zase odbudat toto, tak. Jsem tu spomněl nějaký potvorák, ne? Prozatím. Všecko to bude pryč. Potom. Zatím si tu dám torčku. A to je prozatím, protože teď si udělám half bloky. Tak. A takhle to vydláždí. Jsem viděl, že se to tu vynechá. Ne. Takhle ne. Tak, tak, tak. Takhle. Tak. Tak a tak. Jo, tohle by bylo. A to samé ještě na druhé. Tak, that's all. Já jsem se vyfinišoval a takhle jsem to nějak udělal. Už jsem to nechtěl zbytečně prodlužovat to video, tak jsem takhle zazděl ty vrchy a udělal druhou stranu, bla, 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 bla. Tady jsem dal truhly, jak to bude uspořádané. Budou takhle dole, tady bude mezera, takhle mezi. A až tady to bude začínat a tady na konci bude jednotná truhla, ve které bude
Budou dia, takové ty vzácnosti. A nahoře prostě budou ještě další truhly, ale bohužel mě došlo dřevo. Aha, počkej, už mám, že mám ještě jednu truhlu. Tak. Dobrý. A já bych tímto i zakončil díl. Krásný pohled na sklad. A zase ne. Tak to je náš sklad. Jo, je to dobrý. Ještě tady budou ty. Frame. Item framey. A to už je otázka, ale příště, když tak někdy, dneska jsme se poprali s tímto skladem, ukázal jsem vám, jak jsem dostavil tady naši banku, pěkně udělanou. A mělo by, toto video by mělo být zítra až, což je 9.1. myslím, protože dneska nebudu mít čas na to, i když to dám renderovat, ale uvidíme. A Battlefield vyjde zase až možná pozítří nebo po pozítří, to se uvidí. Ale ne, možná pozítří. Takže to znamená 10.1. by mohl vyjít Battlefield. A zase na tu novou, na ty nový styl grafiky a tak. Tak jo. Možná vyjde i zítra. Já jsem samozřejmě se rád, že jsem natočil další video a u dalšího videa se mějte. Tebe.